rozhodli zúčastnit této party. A pokud něco někdo zamýšlí s náma dělat, tak pochopitelně má plný prostor. Protože jsme se rozhodli vám udělat Biosexual. Dobře.
kulačka na 3 gramce. Pentagramce, pochopitelně. To je hned, viď? Následující pecku bych rád věnoval tady kluku z baru. Protože se tady o to krásně starají, hlavně tamhle tomu v té čepice, jo? Nazdar, nazdar! A týmu spolubydlícímu Váňovi, který trpí se mnou z děti, vole! Nazdar! Číska, finská, nečiště pická! Číska, finská, načal si se píská, to tvoje rovinka, není mi tak píská, to ty tak píská, má se píská, tak to písíčka, na půl. Petí, máš pískačku? Nemáš pískačku, viď? No tak se nějak porodíme. Tak, jak já ráda říkám pro všechny, kteří rádi vypetají parkety na diskotékách a podobně. To je piškotéka, jsem se vyjádřil špatně, promiň. We'll be right back.
Děkujeme, děkujeme, děkujeme. Neodcházejte. Tak jestliže nikdo nemá kravatu, tak udělal chybu, protože my mu právě teďka zahrajeme. A to se vyplo. We'll be right back.
Já bych chtěl další pecku věnovat tamhle těm dvou lidičkám. Nazdar, vy to nevíte, ale my jsme vás dneska chtěli nabrat, když jsme byli autem, ale byli jste tam dva, my jsme měli jedno volné místo. No. Tak třeba někdy jindy se stopneme, zase potkáme se na filmu. Dobrý večer, děkujeme. A teď se máme ty skřítky. Jestli máte někdo doma skřítky, tak nejste sami. A tato skledbe je na podporu jejich existence. Ukáže kozy za ruma, ty vole, podej mi můj dobrý, dáme si sklad můj dobrý rum? Můj dobrý rum. Yeah.
bylo prázdný, veď? Hraješ se v kapele Kozy Osborne Revival, jo? To dělá běžně tohle, trapný. Za jeho dobrý modrý spůd. Takže přátelé, velevážené publikum, vybublali jsme zde a dali jsme se dali Dase, Dase z Aine. Jestli máte někdo problémy s těma kabelama, jo? Je hodně, pohromadě. Přesně takhle se to smotá, že mě oběsí, protože jde kecám už místo něj. A uděláte z toho Das, super. Keep us a lot. Pardon. Plivárna, jak budete chtít, je taková jako nečekaně záživná. Je třeba se soustředit na ten střed. Já ti jdu. We'll be right back.
Na vida, kolik jediných jsem si chtěl zapolovat. Můžeš mi to podržet na chvilinku? Podržím ti to zberek ním, miličky. Takhle pěje kávu Xavier Antibaumaxa. Jak jsi rokokovej, ne, pan? Rockokovej! Tak co, Plišáku, jak si ti tam hraje, ty vole? Chtěl bys tam nějaký křížeček, nebo co? Víc pisek, ty vole, jo? Víc křížků, ty vole, do té melodie, do té harmonie, disharmonie. Soky a chlapec pod hru, nazdar. Ježíš Maria, já bych, ty vole, hrozně hrušku, ty vole, to můj kolega, ale ne, čau, ty vole, a já nemůžu tvrdý, ty vole. Já tě zdravím. Já vás zdravím. Já vás taky a vysvobodím tě. Tak to se nechá, to se nechá. 4 pětky na nálož, voda. Děkuju. Včera bylo Vojty. Dvojty, já tě vidím Dvojty. Prej musí řídit své tělo, už nemůže nám jako ovládat mikrofon. Je. Ale je to gay party, ne? Tak se dáme sex kapele, co je ty vole? Naprosto otevřeně a bez jakýkoliv skrupulí. Na, to už jsem ukázal, hele.
Přátelé, poslední, dneska poslední od nás. Co to je další, jaký party, ne, kurva, taky můžeme taky pít, ne, ty vole, na to pivo, co chceme, co chcete zahrát, aby jsme teda tady zabudli, co? Co chcete? Láska je tu s námi, nikdy. To chcete? Co chcete, to chcete? Jedeme dál, už neumíme, bohužel. Když jsme tak na půl. No tak na to mrdáme. ASO. Tak jo, dáme si to chcete, jo? Poslední, ať taky ostatní.
Asi ale buše. Naše základní je pecka, která vám nezabere moc času, nebojte se.